Takže ahoj, dneska budeme vlogovat. Je u mě Tom, takže pojedeme na chvilku do zoo. Patinku mi dáš? Patinku? Mí patinku. Mí patinku. Mí patinku. Mí šmudla. Jo. Tamhle je další šmudla. Ahoj, Bobby. Ahoj. Patinku ne. Patinku. Máš tu granulky? Ahoj, dej si. Ježí granulky. Tam už nic nemáš, ještě. Ty šmudlítko moje. Ty Benulíno. Tím se ještě proběhnou. Ještě máme chvíličku čas, tam ještě spí. Já jsem si tak jako vyšla v pížemu. Krásně, vyšlo nám krásný počasí, což jsem ráda. Já jsem se bála, že bude pršet třeba. Ale dobrý. Pojď. Fuj, tady nějak vysím od pavučin. Jo. Ještě nějaký žabky. Tady zase něco žbunklo. O, už je to tu takový zarostlý hodně. No, tam zase leze nějaká žena. Bobeš. Pupiko. No jo, máš lík. Přiš. Jo, no on to s ním celý měl. Jo, co to tu vyrostlo, to hezky. Nebo to někdo zasadil, to nevím. Jako hrbla, asi. Jo, pupiko. No je krásně. No, se zase spálím. Jako vždycky. Že jsem musel učesat, oblíct. Začíny mám namazaný. Tak. Tak dobudit Toma. Tak já už jsem učesaná a Tom už je taky vzhůru a nachystaný. Teď si asi čistí zuby. No, nasazuje si čočky. Tak čočkuj. Tak, za chvilku vyrazíme, pojedem busem, jelikož je u Jihlavy objížďka, tak to bude trvat dlouho, ale dobré. Tak, my už vrtíme konečně. Tady už máte konečně doma, mám vás potřebujíště. A pak po počasí, to jsem ráda, že je hrozně krásně. Myslím, že to bude docela málo. Což má málo? Že tam asi nejsem, děti by to míříš asi někam na příchod. Ne, což tam určitě tam je, že jo? A teďka? Já tu paní se mám odmět zase. Tak jsme už v Jihlavě konečně a Tom se může narovnat. Ne, nejsem tam vidět. A já nevím, jestli tam bude vidět nebo ne, protože ten mobil to bere trošku jinak než foťák. Byla to docela kudrcavá cesta teda, tak po takových šoustkách hroznej. Ale dojeli jsme. Tady je to teda tak jaký nějaký rozboraný všecko. Ale už jsme skoro u zoo. Jo. Jdeme na zvířátka. A nějaký vám ukážeme, nějaký hezky. Tak mám Žukáš. Co se tam nevlastně? Takový si minulé neviděl, to jsi viděl jenom jednou. Tamhle, to bych to teda zpětil. Jak to byk, když chce jídlo. Tam máš mačko, že? Jezusko, mačko. Tam máš taky mačky. A tam to ještě víc. Mít má zmrzku. Taky mám zmrzku. Jaké kolce?
Neboli Iculus orientalis. Ty si ole zaprdla myška. Vypadá na stavě. Tak teď tady sledujeme klokánky. Jsou krásní a malí. Trošku malí. Tom si pochoval velkýho ptáka, já jsem byla měla nahnáno. No, jak velkýho ptáka, nebyl moc velký pták ani. To je velký pták. Kondor, nebo co to bylo? No, poštoukán. Velký pták. To bylo veliký. Ale... Doufám, že to vám dáš do videa, jaký je ten pták velký. Nebyl moc velký. Já vám tam dám fotku. Ale tady ty jsou krásní, tady jsou takový ty modrý. Ára z toho. To je jak z toho. Rio. Blue a perla. Tam mi přiblížím, pokud možno. Jsou krásný. Teď se hádaj. Do něčeho plavou. Ne. Ať se neklovnou. Jdeme dál. Jsou krásný. Ježišmarja. Rodinný treble. Hustý. Léta. Hej, tady jsou dvě. Ještě tady dole. No, že jsou strašenky. Konečně se ten had taky někdy má, když tu jsem. Jsme venku. A nevím, co to je. Co to? Nějaká kachna, ne? Máš pravdu. Ten hada? No sláva, dva hadi. Tak pojďme. Že má konec. Kde to má hlavu? No, já víš. A spíš potím se. Tady máš emu, vidíš, je to menší. Takový, ne jakoby moc velký, ale takový, že to je takový, jakože, tam to bylo do kulata, mě přišlo. Veget. Co myslíš? Štros je dvakrát tak větší. No, ale jakože je do kulata, no. Tady tohle je takovej obdelník. Pták do obdelníka. Nebo, ne obdelník. Dělá tak pták. No. No je menší, no, proti pštrosovi, ale z té vejšky to bylo těžko poznat. Tak tahle koča to solidně zalomila. Jsme tu sami. Tak nějak. Takže hledáme kočky. Tady žádný není, asi jsou venku. Není, je to jenom ta, tam to, co chrní. Ale tamhle je jedna. Kde? Tamhle, na nahoře. Tam trčí nějaká noha. Jo, tady je, v boku. Tady. A je toho ptička. Kouče, no. A mě to víš. Tak už vidím, nebo co? Kdo? Nevidíš? Kdo? On tady nejí. Jo. To neválo, no. A tady už nejšel. To je krvný. Je tady. Ježiš. A to jak domácí, ty jo. Kočka arabská. Tady ho dívej. Tam. Za tím lístkem je vlede. Já to ještě vlednou. No, koky tady jsou zelené. Vidíš, žluto, žluto, černou. Vlevo, vlevo, Eli. Vlevo, víš, co je vlevo. No. No. Máš mít zelené.
Uribu. Čau, Uribu. Čau. Čau. Tak jsme si šli dát něco dobrýho. Já jsem si dala můj první cheeseburger v životě, tak snad mi bude chutnat. Jo, by, to je jenom síra maso. Studený Sprite. Oh. Co si dáš ty? Hledám něco z KFC. Tam jsem si nevybrala. Tahle kartička by měla nějak pomoct, ale já nevím, co na ní je. Takže jak si počkám, až to načte. Kádu testovat, zatím první kusky je dobrý. Počkej, už to mám. Jo, super, to si dám. Dvakrát legendárně ti vystrčí zinger za méně než jedinečně 110 Kč. Tak si dej. Kombinace zinger za 10. Dvakrát zinger nebo dvakrát twister, nebo zinger s twisterem za 110. Hmm? Zkus si zinger a twister za 110. Takže máme změnu. Ujel nám autobus, tak jsme jeli dopravu na vlakáč, takže teďka ještě 4 hodiny čekáme, než nám to pojede. Mají tady skvělý automat, Tomovi to sežralo 20 korun, protože tam mají takový chaotický čísla. No tady tu malou plechovku mi to sežralo 15 korun, vyjela jenom pružina a nic. Takže dalších 15 korun, takže tohle pití prosím stálo 30 korun. Já už jsem celá úplně spálená. Splavená, mám vyrážku ze sluníčka všude, proč jsem tak bílá? No nevím, protože jsi moc u sebe. Tady mám fakt hrozně vyrážku. A to je ten vlák určitě, vepředu. To bude on asi. Tak co jiného by to už mohlo být. A pojedeme domů. Ale něco mám nakoupeno. Moc. V celku. Moc. Takže dobrý. Na jezení jsme, na popaní jsme. No časy jsme vybrali. Myslím, že jsme blázni. Co? No co, je to novinka, no. A jí nás neznají. To je Jihlava. Jo. Jenom krajské město. Jo. Tak jo. A pak se vám zase přihlásíme ve vlaku. Tak, jsme ve vlaku. Už sedíme. A za chvilku se chystáme je dom. Tady můžete vidět. Vlaku. Se váduje melounem. Jo, ale už je pěkně teplej, ale je dobrý, sladký. To byl, ty myslíš, co jste všechno měla? Jenom druhý melon. A jeho brošku byly jahod čerstvý. Pojď za mnou. Já budu za třičinko. Takže máme nakoupeno. Jedeme domů, jsme unavení. Tady to je krásná taštička úplně, nádherná. Tak zhodnotil bych vylet, že jsme unavení, opálení. Spálení, teď já tam mám úplně vypálený. Tak spálení, no. Spálení, unavení a... Vyrvnu hlavu. A co ještě mám to vyletu? Žížeň a bolest hlavy. Protože vedro jakože bylo dost docela velký a... Pak pařák. Pařák docela dost velký, nevím ani kolik bylo stupňů, ani co se nedíval. Přes 30, určitě nemuselo být. Na sluníčku ještě hůř. Zoologická zahrada byla moc pěkná. A konečně tam měli hady. Taky jsem... No a pro budoucnu tam stavijou to nový, nějaký nový pavilion a máme za to, že tam bude pavilion s hadama, s pavoukama. Pavouky ne. Pavouky, žáby, prostě, ne, jak se tomu říká, teritorium nebo teritorium. Jak se to říká? To má hadama. Terárium. Terárium. No, terárium z hady. To jsou taky někdy nástroje. To je pak spálená, co? No, docela dost spálená. Spokojená s výletem? Takže super. Já taky konečně mám fotku s ptákem. Super. S drakcem, ano? Drávec. To myslím, že ukážeš na fotce.
Já vám uděláme článek asi s fotkama, protože, to by, nebo to, že bych to dala, to je takový divný, to je no, jako do videa tam jenom skočíš. Video. Tam skočíš jeden obrázek, jenom jakože. Můžeš strčit jako, já nevím, jak to říct, jakože tam strčíš jenom ten jeden obrázek, kde se na to odkazují. No, šikovna. Kouká, no. Kde zbytek? Takhle si děti hrají, no. Vypadlo to asi tím, že jsme zlomili vidličku. Dobrý, já jsem ji chtěla jenom jako třeba... Ježiši. Co tam hledáš, modlo? Takový pokus, když chceš něco vyhodit. Co to je? Až nějaký řídítka. Tak jo, tak my jedeme domů, pak se tam ještě třeba ozvem, uvidíme. Tak jo, tak se mějte.